Čau lidi, nový videjko, ježiš, teď jsem se rozmáchl a zase jsem to tady s tím foťákem. Nový videjko a dneska to bude takovej vědecký okýnko s Baluem lomeno ask na nejčastější otázku, co nám chodí. Dá se v zimě koupat na Tenerife, na Kanárech? Co, Něňu? Tak co, dá se koupat v zimě? Dá se koupat v zimě na Tenerife? Hele, je to pouze pod takový punkir, jak jsme my. Je to ledově jak svíňa. Ale koupat se dá, to je důležitý. To je důležitý. Ne, hele. Taková rada, když pojedete z mě na Tenerife a budete se chtít koupat, tak prostě rada, jo? Měl bys plavat. Teď jsme se akorát zhodli, že to je tam normálně teplejší to moře, než náš bazén v komplexu. Jo, no. My jsme si původně mysleli, že máme bazén v komplexu, o, teď to fouká. Že máme bazén v komplexu vyhřívaný, protože vždycky jak začala ta zima, my jsme měli zablokovaný karty k bazénu, takže jsme tam dlouho nebyli, my jsme jezdili spíš v moři a vždycky tam byli lidi, ne, tak jsme si říkali, ty vole. Ale fakt jako od rana do večera se tam děcka ráchali, tak jsme si říkali, hej, tak ten bazén musí být vyhřívaný, když tam je tolik lidí a tak, no. Pak nám rozchodili karty, šli jsme tam, zjistili jsme, že to je ledárna jako svině. No, takže teďka jsme docela překvapený, že vlastně to moře. Byli jsme u nás na bazénu včera a normálně včera ten bazén byl studenější než tohleto, takže jsme v moři, i když teda to nevypadá, protože tohle je takový ten přírodní bazén. To vám tady určitě ukážeme, prostě až vám budeme ukazovat nejlepší koupání na Tenerife, tak vám určitě ukážeme naše milované bazény, tohle je náš nejzamilovanější. Ale je tady normálně mořská voda, normálně se vyměňuje, jo, tam normálně vzáru, a nevím, co tam bude vidět možná. Tady někde, tak tam je takový tunýlek, kudy voda teče semka a tady je takový přepad, kudy zase vytýká do moře, takže furt se to tady mění, je to tady super, no. No, takže my teďka půjdeme ze sebe obouchat ten led. Přesuneme se. Ne, teďka jak se jako, že už rozhejbeš a rozplaveš, tak pak už je to dobrý. První šok je takový jako, jo, studený, ale... Je to fajn. Hele. Třeba v těch turistických oblastech Las Americas a tam ty pláže, ty jsou furt plný, děcka tam ve vodě, takže jako... Asi na každého uvážení, no, ale jako... No, a to jsme teďka na severu, jo, no. To vám taky ještě řekneme, rozdíl mezi tím jihem a severem. Ale chtěl jsem říct, nevím, co jsem chtěl říct. Že jsem tvoje životní láska, že mě strašně miluješ. Co jsem chtěl říct, nevím. Zpátky k tomu, co jsem chtěl říct, oboucháme ze sebe led, protože by tady do toho ňuňu furt kecá. Oboucháme ze sebe led, pojedeme někam do tepla víc. Někam a budeme grilovat, tak tam vám řekneme víc. Ale chtěl jsem jenom říct, že jako na to, že máme 13. ledna, nebo kolikátý je dneska? 14. 13. No, tak je to boží. Tak je to, ty vole, jako bomba, jako fakt bomba. Takže tak. Můžeme si to tady trošku zahřát. A teď otázka do komentáře, tipujte. Čurala jsem nebo nečurala? Kakala. Jako nemám úplně pocit, že jsem se jeli do tepla. Hej, to je jenom taková malá vsuvka, dívejte, jak je uděl tlusťochu, tady to opalování. Ne, to není uděl tlusťochu. Já holek. Já totiž jsem, prosím, co jsem chtěl říct. No to se to netýká, že? Ale já mám prostě, víš co, mám fousy, tam nemám. Já jenom, abych to uvedla na pravou míru, to není jako kvůli tomu, že jsou tlustá, ale já nosím takový ty obojky, jak mají v některých kmenech ty černošky, jak mají takový ty... Jo, ty víš, obruče. Jo, ty obruče, tak já to taky tak občas nosím a bohužel zrovna svítilo, tak se mi to tak vypálilo, no. No hele, měli jsme to možná udělat naopak, že jsme měli napřed jít možná semka nahoru, že? Na grilovačku a pak se to ohřát dolů k moři, protože tohle jsme úplně jako nepromysleli, že jsme teďka někde v nějakých, kolik tady je? No nevím, zima tady je. 16-17 metrů nad mořem a jakože fakt, když jsme vylezali z auta, tak teplo mě ukazovalo někde kolem 16 stupňů. Já jsem byla prozíravá, já jsem si vzala oblečení, já mám botičky, dlouhý gatě, takže já jsem jako spoko. Ještě jsme byli s bublináčem, se tam projít tam tak nahoru, tady to tak vede do takého hlubokého lesa krásného, takže jako my jsme zahřátí. Stany krokety. Krokety. Briquetes de carbon. Takže ty se pohodlně posaďte a bude... Baluovo vědecké okénko. Vědecké okénko, jo, Baluovo. Balu rosnička, počasí. Kanářské ostrovy jsou klimaticky blíž spíš Africe, takže počasí Afriky tady dost ovlivňuje, protože třeba v odsadě je to kolik, asi 300 kiláků, z Tenerife to asi 300 kiláků do Afriky, takže ta Afrika to tady dost ovlivňuje, třeba Tenerife se přezdívá, že to je ostrov věčného jara, věděla jsi to? Věděla jsi to. A to počasí teda musím říct, že třeba i oproti té Floridě, jak jsme si zkoušeli, tak tady je takový stabilnější, že fakt jako nejsou tady velký extrémy, ani jakoby zimy, ani jako tepla, je to tady fakt jak prostě, jak jsem říkal, no, věčného jara.
ta teplota, i třeba teďka v zimu, tak nejčastěji vždycky, když prostě někde jedeme autem, tak jo, to je jediný, kdy vidím, kolik je stupňů. Tak nejčastěji se to vždycky ukazuje prostě už asi poslední měsíc 23-22 stupňů přes den. Večer to bývá prostě někde kolem třeba 17-16 stupňů, což je někdy super. Někdy si už zavřím i okno. Máme otevřený, no okno, máme ty francouzský, to francouzský dveře, nebo jak jsem říkal, francouzský no, okno, jako že jo, to, prostě na tu terasu, no. Tak to máme třeba pootevřený, jako a většinou spíme s pootevřeným, jako jo. Fajn, jako, ale občas, když třeba fouká a je průvan, tak normálně to musíme i zavřít, protože fakt jako máme tam zimu, jo. Ale netopíme. Prádlo suším stále venku, takže super, na leden. Takže jako počasí i takhle v zimě tady prostě fenomenal. Je tady fajn, jo, na to koupačku to je, když jsme fakt zjistili, že teda to moře je normálně teplejší, jak ten náš bazén, což je super. Přes léto, počásko, je samozřejmě teplejší, to je logický. Ale není to zase takový extrém, jo. Pokud tady nemáme kalimu, já se teďka dostanu za chvilku ke kalimě, tak když tady není kalima, my jsme vlastně zažili srpen, když jsme sem přijeli, a to je nejteplejší měsíc. Měsíc, jo. Měsíc. Nejteplejší měsíc je tady srpen, nejchladnější měsíc je teďka leden. Takže už máme jakoby to porovnání těch obou dvou jakoby extrémů, jo. A nejteplejc, co jsme tady zažili, tak když byla ta kalima, tak to bylo něco přes 40 stupňů. Ale jinak, když není kalima, tak je tady kolem té třicítky, prostě 27, 28, 32 třeba občas, jo, prostě. Ale hej, důležitý je, co chci říct, že tady je oproti třeba Floridě jakoby suší vzduch, jo, je tady mnohem menší vlhkost. Takže i třeba ta třicítka je tady mnohem líp snesitelná, než pocitově, třeba... Pocitově, fakt je to úplně jako skvělé. Že fakt jako vylezem, říkáme si, tu bylo dneska jako teplo, se podíváme na teplo, měli tam prostě 30 stupňů nebo 32 stupňů, takže fakt jakoby snesitelný, takže to je jako super, takže vy si třeba plánujete dovolenou prostě a váháte kdy, tak v podstatě můžete kdykoliv, protože tady i když přijedete v tom lednu z toho Česka, tak se tady jako prostě ohře, to je jako rozhodně. Jestli chcete na koupačku v moři, tak jako je lepší prostě ten podzim, jaro, léto, jo, prostě ta zima. Pro odvážnější. Ta zima prostě není úplně jako prostě. Takový to vyloženě ta dovolenkový, to letní, to přes tu zimu úplně není. Každopádně prostě dá se to a je to pohodička, fakt ty pláže turisticky ty jsou furt narvaný přes zimu, takže tam jako není co řešit, no. No, něco jsem ještě chtěl říct, nevím teďka úplně přesně co, ale dostaneme se teďka k té kalimě. Můžu tě kalima, to skočit, no. Abys nevěděl ani co teďka chceš říct. No. Kalima, tu jste se s tím možná setkali, jestli tady někdo byl na dovolené, nebo to prostě v souvislosti s Kanárama. Občas se stane, že nad Afrikou se vytvoří tlaková výše, takže to tlačí teplý vzduch od Afriky semka, většinou i s prachem ze Sahary, jo, s pískem a takový. Takže taky oparu. Takže sem přijde prostě taková jako mlha, suchá mlha se tomu říká. Ale je to prostě, je to prach, je to normálně fakt jakože prach z té Sahary. A zároveň přijde obrovský teplo, no, takže se občas stane, že tady i přes 40 stupňů. Naštěstí to trvá většinou prostě pár dní nebo tak a je to pryč. My jsme to právě zažili, když jsme přijeli. Nepřijeli, no. Tak jsme přijeli do té kalimy a fakt jakože hele, jsme tady někde jeli a fakt tady byly třeba 42 stupňů a to. A mimochodem to mi říká jednu věc, jako, hej, ujeli jsme 5400 km, aby tady byla mlha. Jo, to je pravda, ale je fakt, že... Hej, to jsme mohli mít mohlenici, ale fakt jakoby... Zatímco třeba jde takový úlet, že když jsme byli třeba v 1000 metrech na moře, tak těch 42 tam bylo, a když se sjelo blíž k moři, tak tam už takový teplo zase nebylo, jo. A zase, když člověk vyjel až na třeba k těm 2000 tady, tak tam už taky zase takový teplo nebylo, takže... Ono pak i ovlivní hodně, kde třeba jste, jo. No třeba sever versus a když jí, právě že? Mluvíme teďka o tom, kde jste, tak je hodně důležitý říct, co se týče počasí, jakoby na Kanárských ostrovech. Ono tohle to platí pro většinu těch ostrovů, ne třeba úplně pro Lanzarote, ale pro většinu, jako je třeba Gran Canaria, Tenerife, Gomera, La Palma, El Hierro, tak platí to, že vlastně ta severní strana toho ostrova je vždycky chladnější a vlhčí než ta jižní strana ostrova. A ono to je totiž daný tím, že vlastně od severovýchodu, ano, říkám to správně, sem foukají větry, pravidelný, jo, jakože ty stálý větry, ty pasáty. A vlastně, jak tyhle ty ostrovy, jako je třeba Gran Canaria, Tenerife, La Palma a ta Gomera, jak jsou hornatý hodně, na rozdíl třeba od toho Lanzarote, tak se ty větry všechny zastavují a ty mračna, který to sebou přináší a tu vlhkost, tak se to zastavuje na té severní straně a vlastně ty hory to nepustí na tu jižní stranu. Takže obecně tady platí, že vlastně vždycky ta severní strana toho ostrova je zelenější, je chladnější, je vlhčí, je častěji tady prší a tak, no. Zatímco ta jižní strana je vyprahlá, je to fakt poušť, prostě je tam teplo a prostě není tam tolik toho deště, no.
Ona to byla paráda sledovat, když jsme sem přijeli a hledali bydlení, tak vlastně jsme bydleli na severu a bydlení jsme hledali na jihu, takže to vždycky bylo úplně normálně přes hranici, sever zelený, krásný, rozkvetlej a fakt jsme vždycky přejeli a okamžitě nás praštilo do huby jako mnohem větší teplo a vyprahlo žádná zeleň, prostě všechno tak pak pustí nám měsíční krajina, takže to vždycky jsme právě dávali patronům jako vždycky střih, jako na storičkách, že jsme na severu a pak bum bác a prostě jako markantní rozdíl i v té teplotě. Vlastně jsme bydleli na tom severu, tak to bylo super, že absolutně nebyla potřeba klima. Jsme vlastně bydleli ještě trošku vejš a měli jsme otevřený okna přes den, přes noc a bylo strašně jakoby fakt fajn, že prostě úplně super. Když na tom jihu, tam už fakt třeba na tu noc jsme si tu klimu zapínali, přes den ne, a na noc to tu klimu jakože chtělo, jakože prostě líp se spalo, že v té zimě. Takže ten sever třeba jakoby přes to leto možná to bydlení jakoby je lepší, ale zase přes zimu si tam jako lidi už musí topit. No, že takže tohle je třeba jako pro vás takovej jako tip, že když sem třeba přijedete na dovolenou a teď prostě přijedete, já nevím, na tom jeře nebo na tom podzimu a budete bydlet, protože ono hodně vlastně těch levných zájezdů je na ten sever. My, když jsme tady byli na zájezdu kdysi, tak jsme taky byli právě v Porto de la Cruz na severu. A fakt bylo normálně jako chladno. My jsme tady byli na konci května. No a tak jsme pak zjistili, že vlastně tady je takový rozdíl mezi tím severem a jihem a začali jsme jezdit, jakože se koupat na ten jih. Takže když prostě přijedete a teďka prostě budete vyplesklí z toho, že jste čekali, že tady bude teplej nebo takový, tak neváhejte, půjčte si auto nebo skuter nebo prostě i autobusem. Stačí přijet na jižní stranu toho ostrova a to počasí je tady fakt většinou na tom jihu je hezký. Občas se nám stane, že třeba chceme k moři, no to se stává vždycky, když chceme k moři. Jo. Hele, my vždycky prostě pracujeme, když pracujeme, tak je venku krásně. No. Když se rozhodneme, že třeba hej, teďka budeme 2 dny pracovat, prostě ve středu si uděláme prostě day off, pojedeme k moři, že? Tak hej, podíváme se na předpověď, hej, prostě pondělí, úterý, úplně sunshine, sluníčko, léto, slunce, ve středu trakaře. Mraky, prostě deš. No, takže ono občas, když už si to prostě takhle naplánujeme, tak už se to třeba někde jako přehodí, že bychom to přehodili, už jsme si prostě nějak všechno tak nastavili a to, že prostě fakt tu středu teda vyrazíme. No, tak se kolikrát podíváme prostě na počasí na sever a zjistíme, že třeba na tom jihu to není nic moc a přejdeme na ten sever, no. Takže tohle to ať víte. A tak obecně jako platí, že je lepší třeba sledat to ubytko na jihu, půjčit si auto a fakt třeba brouzat po těch výletech pak na sever, na týdy a tak, že na tom jihu je taková jako větší záruka, že to teplo prostě budete mít a v těch turistických oblastech vlastně ani pokud fakt jdete na tu Dovču, ani nepotřebujete auto, tam jsou ty promenády, tam je to všechno jako dostupné prostě pro ty turisty, takže tam je ale, to fajn. Hele, jako já za sebe, ale, nebo jo, za nás bych určitě doporučoval půjčit prostě auto nebo skuter nebo něco a projet ten ostrov, protože ten ostrov je fakt krásný. To vám všechno ukážeme v dalších videích. Je hrozně rozmanitý. Fakt jako dokážete během jednoho dne prostě vidět krajinu jak ze 7 různých kontinentů, nebo ze 6 různých kontinentů. Prostě úplně fakt zvládnete během jednoho dne vidět krajinu z různých koutů světa. Jo? A přitom to tady máte na jednom ostrově. Takže fakt to za to stojí. A ty jsi říkal, že třeba jako ať si hledají ubytování na tom jihu, hele, jako jo, jestli chcete mít jistotu na to počasí, tak asi spíš jo, ale na druhou stranu třeba z toho jihu budete zklamáni z toho, že prostě to tam není moc pěkný, jo, tam fakt je to jako poušť, je tam bordel relativně, jo, ten sever je fakt takový jako malebnější, že je zelenější, jo. Že fakt tady jsou krásně rozkvetlý kytky, jo, prostě krásný. Samý palmy, samý ty rostliny prostě v obrovských plantáže jsou tady banánový a takový. Fakt je to jako rozdíl. No. Já jsem mimochodem teďka snažil, doufám, že jsem to tam tak nějak jako stihl dát vám tam nějaký záběry z dronu, abyste se dostali jako představu, jak fakt jsou rozdílný ty části toho ostrova. No. A pak je třeba super, když už prostě máte v létě jako fakt, nebo v létě, když je to teplo, máte už plný kecky toho tepla, tak stačí vyjet tady nahoru do té kaldery, která je někde 2200 metrů nad mořem. A rázem tam máte, i když prostě je dole 40, tak najednou nahoře prostě 25-20 stupňů, možná ani ne. A prostě krásně se ochladíte, no, takže tolik asi k počasí na Tenerife, nebo počasí na Kanárských ostrovech. Mimochodem teda na Lanzarote, já jsem to před chvilkou zmiňoval, to úplně neplatí, protože vlastně Lanzarote není tak hornatý za prvé a za druhé je blízko Africe, takže to je fakt jako by z těch ostrovů asi tak úplně nejteplejší, no. Nejvíc měsíční krajina, tam no, toho ale taky jako nejvíc sopečná krajina, no, tam to fakt moc jako není. Byl jsem tam, tyjo, nevím, asi před 13 rokama, takže... Já ne, no, Balu má jeden ostrov navíc, takže bychom chtěli vidět i ostatní ostrovy. Určitě, ostrov, určitě, no. Vám tady ukážeme všechno a tak, no, ale myslím si, že počasí to asi dneska úplně stačilo, ne? Asi, už asi bylo vyčerpávající. Já už jsem z toho vyčerpaná, už bych si nechtěla. Hele, jdeme nažavit grill, doufáme, že se vám tohle video líbilo a uvidíme se příště, co? No, Balu, ale panenko Maria,
Tak jako to je konec? To no není to je konec. Konec. Není to konec? Jak ne. To je konec? Reklama. Reklama. Naše úžasné produkty, co máme. Krásný deník, než natáhnu brka, kam si můžete zapisovat svoje sny a prostě vaše cíle, co byste v životě chtěli zvládnout, než natáhnete brka. Krásné knížky, kvalitní tvorba, který jsem napsala, druhý díl stále chybí. Knížky, které prostě vám změní život. Čekáme, které vám změní život. Máme trička, teď už jsem říkala, že v nějakém předešlém videu, že přibudou. Příští týden, jo, budou už, i pipí. Už to bude vyslaný mezi lidi. Budou i pipí, takže se máte na co těšit. Co tam ještě máme? Organizérky krásný, ale teda už tam je fakt jenom zbyteček. Za 14 dní budeme posílat várku do Česka. Už tam jsou jenom teda srdíčka, myslím, a pusinky. Ale za 14 dní pojede dodávka, tak... Takže budeme posílat, takže zase budou během 3 týdnů by to mělo být už naskladněný, no. Takže organizérky zase budou k dispozici, takže kdo chcete ještě za původní cenu, tak neváhejte a prostě valte na www.livmor.cz. A tam prostě je spousta krásných věcí. No. Ještě něco. A Patreon ještě jsme nezmínili. Balu. Jestli nás chcete sledovat prostě dennodenně. All day, every day. Protože točíme storyčka na mobil a to mají prostě patroni opravdu téměř každý den. No. Netočíme, když jsme doma a prostě pracujeme na počítačích, tak netočíme, že není moc co. Něco taky, jo. No. Ale jakože hodně jsou s náma v tom soukromí. Jako ale že dozví hodně, se, no. Co se tak nějak děje. Dozvíte se i teďka aktuálně, co se chystá, protože se zase prostě vymýšlíme ptákoviny. Asi zase bude velká změna. Já si myslím, že mám to úplně jasné. Už mě zas tak tlačká formuje. Kdybyste byli na Patreonu, tak se to dozvíte. No, taky no. S těma občas streamujeme, takže... No, takže tak. Takže se přidejte. patreon.com/livmor.cz, tam se tak. Když tak potkáme. Ding dong, konec reklamy. Hele, mějte se krásně a těšte se na další videjko. Jo. Čau. Čau.